Ahoj, já jsem Petr Hudec a vítám vás u dalšího peprného dílu Hurá News. Dneska vám povím o další firmě, která se potýká s americkým embargem, kdy dorazí nové Honory, co dalšího chystá Apple implementovat do svých hodinek, jak se prodávají jeho iPhone 12 mini, no a samozřejmě nevynechám ani pár zpráv z jeho korejského tábora. Tak se pohodlně usaďte, vemte si na uši třeba nějaká pohodlná sluchátka, no a jestli žádná nemáte, mrkněte třeba na HivePods 2 od Niceboye, pohodlné pecky do uší, co mají hodně slušný zvuk a ještě navíc vydrží až 35 hodin na jedno nabití krabičky. Tak jdeme na to. Tak a je to tady. Po Huawei a ZTE je další čínská firma na americkém sankčním seznamu, takzvaném Entity Listu. Tentokrát to nepostihlo nikoho jiného než největšího výrobce dronů, značku DJI. Pokud jste totiž někdy slyšeli nebo uvažovali o tom, že byste si drona koupili, museli jste na DJI zákonitě narazit asi podobně jako při výběru mobilu na Apple anebo Samsung. Asi se ptáte, jaký je ten důvod? No, musím vám říct s trošičkou despektu, že bohužel ještě trapnější než u Huawei. Tentokrát bylo DJI obviněno, že jedním z jejich zákazníků je mimo jiné také čínská vláda, která drony používá k nezákonnému špehování lidí. To už mi upřímně připadá opravdu hodně přitažené za vlasy. Kdybychom se totiž na to podívali touto optikou, musel by se zakázat snad úplně všechno. Dáme na sankční seznam výrobce nožů na krajení masa, protože s ním někde někdo někoho zapíchnul. Dáme na sankční seznam výrobce aut, protože zrovna s touhle značkou jezdí nějaký diktátor v Africe. WTF, what the fuck, hurma jalmam da avliya? No, já nevím, kdyby tato obchodní válka měla nějaké opodstatnění, ale poslední dobou mi připadají kroky americké vlády a hlavně jejich odůvodnění dost zoufalého charakteru. Stačí být úspěšná firma bez amerického majitele a máte dost zaděláno na problém, ať už jste Huawei, TikTok, DJI a cokoliv dalšího. Buď se necháte koupit, nebo vás americká administrativa zlikviduje. A to je bohužel od někoho, kdo si říká kolébka demokracie a světový vůdce, tak trošičku smutné. America, the birthplace of AIDS. Každopádně, co to pro DJI znamená krátkodobě? Asi nic závratného. Přístup na Google Play není nutný, horší to bude s App Storem. Ve finále DJI má i řešení kompletního vlastního ovladače s displejem bez nutnosti používat mobilní telefon jako zobrazovač. Asi by se nějakým způsobem muselo zdražit, ale každopádně vyřešit se to dá. Horší to už bude po hardwareové stránce. Podle posledních zpráv DJI v sobě po hardwareové stránce nenese úplně žádný důležitý komponent zahrnující klíčové americké technologie, ale samozřejmě ještě brzo na to třeba něco ještě vyleze naprostě na povrch. Zástupce DJI zatím pro server Android Authority reagoval tak, že DJI je znepokojeno současnou situací, avšak pro americké zákazníky se úplně nic nemění. Teda, údajně nadále mohou používat i nakupovat produkty DJI, jako byli zvyklí doposud. Samozřejmě, tahle ta situace se bude každopádně nadále vyvíjet. Předně je potřeba počkat na analýzu použitých komponent v dronech DJI, no a za druhé, jaký přístup k celé záležitosti zaujme nová Bidenova administrativa. Nezapomeňte tedy tento kanál sledovat, protože další novinky vás rozhodně neminou. No a když už jsme u toho embarga, mám pro vás jednu dobrou zprávu. To, že Huawei prodal Honor, asi už víte. Každopádně, právě se finalizuje převzetí společnosti novým managementem. No a jakmile bude všechno dokonáno, Honor se pustí do kompletní výroby vlastních zařízení. Jak už jsem avizoval, v prvním kvartále příštího roku se určitě ničeho nového nedočkáme a budou se pravděpodobně doprodávat původní modely, avšak od toho kvartálu druhého, to znamená někdy od dubna do června, pro Slováky od marce do juna, by to Honor mohl rozbalit na plné čáře. Podle posledních zpráv se chystá celá plejáda nových modelů v kompletním cenovém spektru, tak jak jste byli na něj zvyklí. Jestli jste tedy lámali nad Honorem hůl, klidně jí zas pěkně vraťte zpátky do kůlny. Příští rok se máme rozhodně na co těšit. Připomenu totiž, že po letošním roce většina těch telefonů proti tomu loňskému stála tak jako nějak za starou bačkoru,
Každopádně příští rok se můžete kromě Honoru těšit hlavně na start Oppa, Viva, do toho je tu Realme a OnePlus, takže konkurence bude konečně zas velká a jak s oblibou říkám, čím víc konkurence, tím líp pro zákazníka. Jedna kulišácká zpráva se objevila u Apple, konkrétně u jeho hodinek Apple Watch. Poslední dva modely byl takový ten jen kosmetický upgrade a musím říct, že poprvé jsem snad do nových Watch 6 nešel a prostě jsem je jednoduše vynechal. Novinky by ovšem měly spočívat v integraci kamerky a blesku přímo pod displejem a na to jsem vážně zvědavý. No a to není všechno, protože pod korunku do toho tlačítka, co tam je, tak do toho tlačítka zpět se integruje i Touch ID senzor pro lepší zabezpečení. Všechno to zní jako skvělá zpráva. Jen si říkám, že škoda, že jsem ještě nikde neslyšel o integraci lepší baterie nebo o prostě lepší optimalizaci výdrže. Sami víte, že už nějaký ten půl rok používám hodinky od Garminu, ty sice nejsou tak chytré jako Apple Watche, ale veškeré fitness aktivity monitorují daleko lépe a hlavně vydrží nabité víc jak týden. Chápu, Watche mají x různých chytrých funkcí navíc, ale jenom jeden den používání. Aby právě přes integraci ještě dalších a dalších funkcí v podobě kamerek, blesku, Touch ID jsme se nakonec nedočkali toho, že nové Watche bude muset nabíjet dvakrát denně. No a ještě jedna kratičká zpráva z Apple. Pamatujete, jak všichni neustále žehrají na malý telefon? Inu, iPhone 12 mini zaznamenává hubené prodeje a vypadá to, že ani mocný Apple nemá tu sílu, aby nastolil nový trend zmenšování telefonů. Vemte si prostě, že v poslední době pohořelo Sony a zrušilo svou sérii kompakt telefonů. Pohřel i Samsung s S10e, no a další výrobci se bojí malých telefonů jako čert kříže. Po několikáté se totiž ukázalo, že velmi malá skupina lidí dokáže dělat humbuk, který drtivou většinu prostě nezajímá. A teď řečí čísel. Ze všech prodejů iPhone 12 totiž připadá jen 4 až 5% právě na iPhone 12 mini. Oproti tomu takový iPhone 12 zaznamenává ve světě podíl zhruba mezi 25 a 33% prodejů, no a tak je logický vidět, kam až většina zákazníků tíhne. Samozřejmě, těch důvodů může být několik. Buď opravdu malá skupina hodně řvala, anebo tím, že iPhone 12 mini prostě přišel později, nechtěl se zákazníkům čekat a nebo třeba někoho odradil ve finále některý z parametrů. Přece jenom mini je hodně malé, nikdo třeba si nečekal, že až tolik malé. A trošičku problematická může být ve finále i jeho výdrž. iPhone 12 mini totiž při větším používání nemusí vydržet ani plný jeden den nabití. No schválně mi napište vy do komentářů, jestli jste přemýšleli o 12 mini, nakonec jste si je třeba nekoupili a co bylo právě tím důvodem. Mě by to osobně právě docela zajímalo. Už 14. ledna se na velkém Galaxy Unpacked představí nové Samsungy S21, o kterých jsem vám říkal už mnohokrát. Mezitím ale dojde pravděpodobně ještě o trošičku dřív k představení oblíbených modelů řady A, které vycházejí vždycky z kraje roku. Jde samozřejmě o A52 5G a A72 5G. Aby to nebylo jednoduché, tentokrát by dokonce A52 měla být ve dvou verzích. První s procesorem Snapdragon 720G a druhá se Snapdragonem 750G. Pravděpodobně se tak nedočkáme už zaplať pámbu další reinkarnace stejného procesoru Exynos, tentokrát pod názvem 9612, který by zlepšil výkon o 1% oproti předchozímu modelu a tak snad nějaký posun kupředu opravdu bude. I když samozřejmě nikdy neříkej nikdy. No a tak dobře, ještě vám něco přidám z korejského tábora, teda toho jižního zase, samozřejmě. Samsungu unikly ceny chystaných S21 pro evropský trh. Vyjdou samozřejmě tři modely. Základní se 128GB úložištěm by mělo stát 849 euro, což je v přepočtu zhruba 22,5 tisíc. S21 Plus by měla stát 1049 euro, tím pádem zhruba 27,990. No a S21 Ultra 1399 euro a to vychází plus minus na 37 tisíc. Samozřejmě, jedná se o čistý přepočet, ceny se ještě mohou o pár stovek lišit, ale sami vidíte, že nejzákladnější model spolu s nejvyšším by měl zůstat zhruba na ceně loňských modelů, zatímco plusko, jo, to o 2000 podraží. Tak a jedna zpráva na závěr.
Ta se týká zatím benchmarkovaných výkonů nového Snapdragonu 888, který by se měl poprvé objevit buď v nových Galaxy S21 pro americký trh, anebo v chystané Mi 11, o které se spekuluje, že možná přijde do konce roku, a nebo třeba hned z kraje toho příštího. Samozřejmě do vypuštění se může ještě ledacos odladit, ale první benchmarky nevypadají úplně tak pozitivně pro Qualcomm. Ten totiž s odřenýma ušima poráží loňský A13 a zdaleka nedosahuje výkonu letošních A14 od Apple. Řečí čísel. V Geekbenchi 5 si totiž vytočil 1135 bodů v single core a 3794 v multicore. Zatímco letošní A14 1603 v single core a 4187 v multicore. Samozřejmě v benchmarkách překonal Snapdragon i chystaný Exynos 2100 od Samsungu, ovšem vzhledem k tomu, že klíčový ukazatel bude mimo jiné spotřeba, nejdůležitější bude právě, jak si ve výdrži na jedno nabití nové Androidy povedou. To se konec konců dozvíme už zhruba za měsíc. Do té doby vás ale čeká samozřejmě ještě spousta dílů Hurá News. Tak nezapomeňte dát odběr, já vám hrozně moc díky za jejich sledování, mějte se krásně, no a čau zas u dalšího videa.